Tak já vám všem děkuju za krásné přivítání. Já možná vám skoro asi nemám co povědět, protože to tady všechno pověděli holky, Janíčka Ondová a tady Markétka a tak podobně. No nicméně, podělím se s vámi i já o svůj příběh a na začátek jsem si vybrala větu: jestli se vám nelíbí, jak se věci mají, změňte je, nejste přeci strom. Něco na tom je, že jo. Já jsem si myslela, že to všechno je náhoda. Náhoda setkání, jak já jsem se dostala k Tiande. Já jsem pracovala jako realitní makléř, takže jak už tady zmínila Janíčka Ondová, je to taková hodně těžká práce a jednou jste dole, prostě jednou jste nahoře. Jsou doby hubený, jsou doby bohatý, já jsem si zažila všechny. A pokud člověk v této práci není obezřetný, tak prostě nemusí dopadnout úplně nejlépe. Každopádně je to tak, že vy každý měsíc můžete mít svůj příjem. Můžete, ale někdy je to tak, že třeba nemáte, že prostě naberete zakázku 1, 2, 10, jste úplně spokojený, šťastný, ale vy je třeba neprodáte. Ale vy každý měsíc máte náklady. Ty prostě máte, ať chcete nebo ne. Na kancelář, na auto, na inzerci, prostě úplně na všechno. A já jsem z toho byla taková unavená, taková, jak se říká, ten křeček v kleci. V tu dobu jsem úplně náhodou potkala svou sponzorku Ivanku na nějakém školení, které na mě prostě jenom zbylo a já jsem tam šla, protože dřív jsem se vlastně nevzdělávala. A tak mi kamarádka říkala: hele, zbylo mi tam místo, tak pojď. Já jsem říkala: tak teda půjdu z dobré vůle, jakože. Tak jsem šla, tam jsem potkala Ivanku a my jsme si tak jako nějak sedli a bylo to dobrý a postěžovali jsme si, protože Ivanka v tu dobu byla ten výživový poradce a obě jsme byli ten křeček v kleci, kdy prostě furt děláte, vyděláváte, wow, perfektní peníze, ale když pak děláte to daňové přiznání, tak prostě sedíte s tou hlavou v klíně a říkáte si: tak já jsem tady vydělala tolik peněz a vlastně nemám vůbec nic. Takže jste z toho unavený. No, ale znova říkám, že to byla asi náhoda, i když prý náhody se nedějí. Tak my jsme se s Ivankou potkali za měsíc znova na nějaké konferenci. Já vlastně ani nevím, co jsem tam dělala, ale něco mě v tu dobu zajímalo, takže jsem tam prostě byla. A v tu dobu mě ta Ivanka říká, že má novou práci a úplně byla nadšená, zářily ty oči a říká: mám auto, za mě platí sociální, zdravotní, telefon za mě platí. Já jsem stála a říkám: ty, to je dobrý. Tak jsem zase byla v těch realitách. Ale byla jsem tam rok a byl to takový jako těžký rok a byla jsem čím dál víc unavená. A tak jsem si furt jako vzpomínala na tu Ivču a říkám: počkej, ta Ivča jako... Myslím, jako, ono mě nějak zajímá, jsem si ani nepamatovala, jak se ta Ivana jmenuje, já jsem pořád si myslela, že to byla nějaká Simona. Ivanko, promiň. A tak jsem volala té naší školitelce a říkám: ty Nelly, prosím tě, se mnou tam byla ta Simona a nemáš ani telefon a tam žádná Simona nebyla, byla tam určitě Simona. Tak Nela mi za týden volá a říká: hele, tam byla jedině Ivana Nohavová, tak no, to musí být ona. Tak ji volám v naději, že mi spadnou ty holoubci, jak se říká hlouby do huby, no. Že mi tam spadnou a že ona pro mě bude mít to teplý místečko taky, že budu mít to auto, že si jako odpočinu od všeho. No a já jí volám: tak jak se máš? Nenápadně. A Ivanka: no úplně fantasticky, blablabla. A tak prostě všechno jako povídala a teď furt tam znělo nějaký Tiande. A já jsem si říkala: ta Ivana se zbláznila. Pro mě Tiande bylo něco jako, pardon, abych neurazila nějakou značku, já jsem říkala: ona dělá Avon, ona dělá Multilevel. A tak a teď bylo jako dlouhý ticho a Ivča říká: to zase slyšet nechtěla, co? No nechtěla, no. A no tak prostě takhle nějak se to sešlo a ta Ivča prostě, že jo, narvala ty produkty. Já jsem si říkala: zrovna jsme řešili s dcerou migrénu, protože ona byla mladinká, mě to docela trápilo, protože jedla hodně léku a tak dále, tak jsem si říkala: prostě tohle, tak je to lepší než drátem do oka, tak já to ze slušnosti. Já to teda ze slušnosti jako zkusím. Já jsem to zkusila a ono to fungovalo. Poprvé si říkám: to asi nějaký placebo, ne, narval mi to do hlavy Ivana. Zkusili jsme to podruhé, prostě fungovalo to podruhé a tak dále. Takže tak jsem si říkala: tyjo, tak ono asi na tom možná něco bude. Stejně mi to ale nepřesvědčilo. Ale stále jsem cítila, že v těch realitách jaksi nemám cíl, nemám za čím jít, nemám prostě jak růst,
Já jsem se cítila jako fakt v té kleci. Prostě neměla jsem ty křidílka. Takže pak jsem si furt dávala dokupy pravidelný příjem nebo nepravidelný příjem, pravidelné náklady. No a prostě tak jako tím začalo všechno to naše bláznoství. Takové to krásné bláznoství. A tím, že nám ty produkty fungovaly a moje dcera se opravdu dostala z těch migrén a tady z těch různých problémů, což pro mě jako pro mámu bylo prostě úplně neuvěřitelné, tak jsem to začínala posílat dál, ale já ten anti-avoňák, anti-jakákoliv kosmetika, jak říká Renča, já jsem vyfasovala za to táče prostě obrovskou Niveu, s tím jsem si vystačila svých skoro 50 let. Nic jsem jiného nepotřebovala a bytostně jsem nesnášela katalogy prostě, tady fakt ne. Tak já jsem to měla tendenci zkoušet na jiných, než na sobě. Takže jsem to vyzkoušela samozřejmě na rodině. Do dneška si pamatuju, když jsem několikrát mazala toho svého chlapa ortofitem a vždycky mu říkám s tou zvědavostí, tak co? A on nehřeje. Dokonce jsem pak už mu jednou řekla, ty mi to děláš jako schválně, abys mě jako přesvědčil, že fakt to nefunguje. A to teda ne, protože to je něco na mě, že jo. Pak jsem to vyzkoušela samozřejmě na neteři, vyzkoušela jsem to i na svoji kadeřnici, když jsem přišla a nikdy by mě to nenapadlo a teď se na ní koukám a říkám, Blani, co to máš za nohy? A ona mi říká, no jako tak to práce a tak, a teď říkám, se tady máš slavitou, namaž se a odchází. A ona mi prostě potom volá a ona ho chtěla. Počkej, oni to fakt jako chtějí ty lidi. To je divný, že jo? Tak jsem takhle potkávala další a další a já jsem si ale začínala uvědomovat, jak mám obrovský štěstí. A jsem si říkala, do dneška ťukám, já jsem asi zdravá. Prostě oni všichni na mě hrnuli tolik problémů. No a tak už jsem samozřejmě byla v tom kolotoči, že jo? Už jsem byla v tom. Takže, ale pak se stala taková věc, že najednou si nakupuju produkty a dívám se do toho e-shopu a měla jsem objednávku asi za 3000 a ten e-shop mi píše, že si můžu odečíst 4. No, to mají počty. Co to jako je? A teď volám té Ivaně, vždycky volám Ivaně a Ilča mě říká, no tak si prostě odešti ty 3 a 1000 máš ještě na další měsíc. To je divný. Dobře. Další měsíc jsem odjela na dovolenou, ještě jsem měla úraz a říkám se, jak je trošku poškádím, tak si tu jízvu prostě namažu a ukážu jim to, že jo. A dívám se na svůj účet za měsíc a já tam mám 8000. Tak to jsou blázni. Volám Ivaně. Ten blázen je asi ta Ivana, ne? Prostě. Takže a nemohla jsem jít do práce, protože jsem se prostě potřebovala nějak pozbírat a já se dívám další měsíc. A teď, víte, jak je to v těch ostatních zaměstnáních, i v těch realitách a tak podobně, prostě vy musíte něco udělat, abyste měli tyhle peníze. A já jsem neudělala skoro nic. A já jsem tam najednou měla 15 000. A to jsem si říkala, tak to už, já teda nevím, co si o tom mám myslet. No, ale volám té Ivaně a Ivana mě říká, tak kolik chceš, abys tam měla? A já tak ze srandy říkám, 30. Jenom zase, jak lepší než drátem do oka, že? 30 prostě. Abych měla třeba na ty základní náklady a mohla v klidu spát, protože ono v těch realitách nebo kdekoliv jinde, já jsem třeba musela vydělat minimálně 30-50 tisíc, než jsem si mohla dovolit koupit rohlík pro sebe. Jo, a to prostě fakt není sranda. S tím denně usínáte, máte hypotéky, máte tohle. Takže já jsem řekla ze srandy 30. A teďka můj chlap byl listopad a říká, no tak jako, a já mu říkám, třeba, že jo. Přišel prosinec a on říká, to už všichni všechno na Vánoce mají. A já, no dobře, no. A já jsem měla ještě víc, já jsem měla asi 20, 24. Přišel leden a můj chlap mi říká, to je po Vánocích, všichni všechno mají. A já jsem mu ukazovala výplatu, pak jsem mu ukázala výplatu prostě v únoru, v březnu. A teď on seděl, no nezapomenu ten pohled a to moje jako, jsem vyrostla. A on říká, tak ty máš tenhle plat.
To já jsem měl až po 20 letech na vedoucí pozici v automotiv. A já jsem zjistila, že jsem si vlastně splnila ten první sen, že vlastně jsem měla, že jsem si vlastně definovala ten první sen, jít v klidu spát a mít zaplacený ty náklady. A v ten moment, když mi to ten chlap řekl, tak jsem si dokázala definovat svůj druhý sen. Protože on v tom automotiv dřel od rána do večera, bylo to velmi psychicky vyčerpávající, až tak, že vlastně z toho vznikaly zdravotní problémy a já jsem opravdu měla strach, kam až to může zajít. Takže můj druhý cíl byl dostat ho z toho automotivu, z té práce. A teď jak na to? Já jsem milovala a miluju dodnes ty reality. Ale říkala jsem si, tak já ho naučím reality a budu je taky dělat a k tomu Tiande. Ale přátelé, prostě nejde sedět zadkem na 2 židlích. Já se dělám, že mám nachystanou prezentaci a v podstatě je ani neposouvám. Ivča mě říkala, že to dám z fraku. Nejde sedět zadkem na 2 židlích a o tom jsem se opravdu přesvědčila, protože potom, když máte svůj tým báječných žen a chcete jim předat to nejlepší, chcete, aby se měli úplně stejně jako vy, aby prostě rostli, aby zažívali úspěch a plnili si svoje sny, tak musíte tomu dát fakt všechno. Takže já jsem to udělala tak, že jsem prostě chlapa naučila ty reality a pak chlap mi musel ty reality sebrat, protože už nebylo východiska, jsem furt chodila, měla jsem nabranou nějakou zakázku a on mě říkal, proboha, já už ti to musím vzít, už to nedělej, takže se mi vlastně povedlo potom to, že já jsem mu předala ty reality, on je dneska ten vysmátý realitní makléř, žije si ten svůj realitní sen, stejně jako jsem si ho žila já, kdy už vám ty zakázky doslova chodí. Je spokojený, je vysmátý a já jsem teda mohla na 100% začít dělat Tiande. Zaplať pánu, že jsem se takhle rozhodla, to rozhodnutí nebylo lehké, ale dneska si říkám, že jsem se možná měla rozhodnout dřív, ale všechno se děje v čase, ve kterém má, takže je všechno zcela v pořádku. Takže v momentě, než jsem si začala plnit tenhle druhý sen, tak jsem začala pracovat krok za krokem. My jsme hodně pracovali v živém světě, protože já mám takovou prořízlou pusu asi od narození a já prostě se strašně ráda potkávám s lidma, strašně ráda se s nima bavím a já jsem si doslova od těch realit jako utíkala do tohoto tiandího světa odpočinout. Takže pro mě to bylo moc fajn takže my jsme dělali živá setkání, my jsme si dělali živé porady, my jsme se rádi potkávali, dokonce na těch živých setkání se mě stalo, že tam některé dámy začaly chodit opakovaně a já už jim říkám, ženský, vidí vás už ty moje keci, jako nemůžu snad ani bavit, už tam byly třeba po 5. A oni říkají, ale mě to baví tady s váma, jako nás to baví tady, je bavila i ta komunita, potkávání se a to je velmi důležité. Takže my jsme dělali všechny tady ty věci, my jsme dokonce, nebo já jsem mohla zažít i webináře, různé vzdělávání. Já jsem najednou viděla, jak se všichni ti lidi posouvají a jak se můžu posouvat i já. Mně se otvírala vlastně ta skřínka a začaly mi růst ty křidílka. Takže takhle my jsme pokračovali vlastně celou dobu, až jsme dorostli společně s týmem myslím si, že zlaté ředitelky nebo dokonce do perly. A pak přišel covid, protože my jsme byli hodně v živém světě, nás zdánlivě možná zastavil. Ale říkám zdánlivě, protože nezastavil. Protože tady totiž je to tak, to zase zmínila teďka nějaká dáma přede mnou, Zuzka, že některé sítě jeli jenom online. A my jsme si mezi těma sítěma fakt pomáhali, takže to, co jsme nevěděli my, jsme se dozvěděli od nich, to, co oni nevěděli od nás, to, co oni nevěděli z živého světa, se dověděli od nás. A toto je další takový bod, který prostě já opravdu tady miluji, že fakt se můžeme bavit na rovinu přes crossliny a můžeme si sdělovat svoje starosti i radosti a svoje zkušenosti. Takže nás díky Tiande, díky Renatce, díky Ivaně a všem ostatním
ani covid nezastavil. My jsme byli schopni se relativně rychle zorientovat i v tom živém světě. A i ty moje holky byly tak šikovní, že se rychle naučily prostě fungovat v tom online světě. Takže v podstatě, ne, že bych covid milovala, ale i nám něco dokázal přinést. Dneska můžu říct, že jsem našla to, co jsem hledala. Že jsem našla cestu, jak se vzdělávat. Že můžu podnikat bez nákladů, že mi stačí jenom telefon. Že už žádnou práci nemusíme dělat ani já, ani můj muž na úkor svého zdraví. Ba naopak, my si tady zdravotně neskutečně pomáháme. Mohu stále růst a posouvat se, tak jak jsem říkala, já se snažím koukat na ostatní, snažím se účastnit se akcí, snažím se kupovat si různé kurzy, dívat se dál a dál dopředu a prostě opravdu se vzdělávat a to samé učit prostě svoje holky a přenášet to na ně, aby byly šikovné a úspěšné nejen ve své práci, ale i prostě ve svém životě, aby byly spokojení i vnitřně sami ze sebou. Díky Tiande jsem v podstatě mohla vyměnit náš vozový park, takže jako první jsem koupila auto chlapovi, abych mu ukázala, že ten Ortofit fakt hřeje. Záhy na podzim jsem si mohla dovolit pořídit auto díky Tiande, díky programu Tiande auto snadno. Já se úplně prostě těším teďka na dovolenou ženský do Dubaje. Já jsem sice měla dovolené prostě předtím i zadarmo, ale životní okolnosti prostě tomu nepřáli, takže teď si to užiju úplně dvojnásob. Já jsem díky Tiande našla zálibu snad i v šatech, jsem si říkala. Já jsem byla takový sporták, prostě všichni, co mě potkáte, tak vždycky jenom v teniskách, ale díky Renatce, Ivance a podobně už mám i šaty a lodičky. Takže si to zapamatujte, to je taky takový jako přelom. Díky Tiande, které umí pomáhat lidem, díky e-shopu, který umí pomáhat lidem, můžu pomáhat lidem i já ve svých soukromých projektech a ten pocit toho zadosti učinění, toho poděkování, těch rozzářených očí mě prostě stojí za to a hodně mě to naplňuje. Díky Tiande jsem našla životní poklad v podobě mých přátel. Ať už je to tady moje sportačka Ivanka, můj blázen, díky kterému to začalo. Ať už je to tady Renatka, pan ředitel, celé Tiande, anebo moje holky prostě z mého týmu, moje skvělé holky z mého týmu. Děkuju. A díky Tiande jsem našla prostě sama sebe. Našla jsem si cestu. A co je mým nebo naším cílem dál? Prostě budeme Rubínový tým, no.